Krásné ráno. Pojďte se podívat, co se děje nejen v českém světě showbiznesu, ale i v tom zahraničním. Je tady Život ve hvězdách. Aneta Charitonová alias Anet X je zpěvačka a textařka. Je jí teprve 23 let a už teď může po milionech sčítat přehrání svých písní. Podle mnohých jde o talent, jaký místní luhy a háje dlouho nebrouzdal. Kromě skvělého zpěvu má Anet trendy image a navíc ji už brzy budete moci vidět v její herecké prvotině ve fantasy minisérii Vědma. Tak pojďme na to. Ještě než začne pořádné léto, je tady období maturity alias zkoušky z dospělosti. My jsme se tentokrát vydali napříč showbiznesem a zeptali se známých umělců, jak vzpomínají na tohle období. Někteří nám prozradili nejrůznější fígle, jiní horko těžko vzpomínali na samotné oslavy maturit. Pojďme se teď podívat, jaké zajímavosti a žhavé drby hýbou zahraničním světem slavných. Je to velká jízda. Influencer Tomáš Chlup, účastník reality show Adam Reiter a také trenér boxu Robert Rosenberg. Tak tito tři muži, kteří spolu zdánlivě nemají téměř nic společného, se už za pár dnů utkají v ringu. My jsme se přijeli podívat na jejich trénink, kde se rozpovídali o přípravách a prozradili, kolik dostali zaplaceno za to, že se půjdou vzájemně zničit do ringu. Pro dnešek je to ze Života ve hvězdách vše. Díky za pozornost a za týden opět vyrážíme za hvězdami, tak se budu těšit.